Přidal jsem do Minecraftu fizzy drink. Každý jeden fizzy drink dává speciální efekt. A toto je fizzy, který nám dá záhadný disk. Jaké efekty dávají fizzy drinky a jaký disk nám dá? To se dozvíte ve videu. Dokud video až do konce, aby si zjistil, co nám fizzy dá. Dej like a odběr pro další takové videa. Tak jo, dámy a pánové, slyšeli jste v intru, o co půjde. A my se podíváme do tady ty tajemné bedny, co tady máme. Jsou tady fizzy drinky. Máme tady malinu, kolu, dark galaxy a ultra boris. Ok, jak si je všechny vezmem. Tady máme taky nějaký jukebox, jo. Takže všechno si vezmem a budeme se podívat po fizzy. Tak, na něm bych si šel asi získat nějaké základní nástroje, než asi najdeme fizzy, tak to asi chvilky potrvá. Máme tady strom, tak se ho jdeme vzít, jo. Měl si kamenný nástroj a máme crafting, takže si jdeme udělat nějaký nástroje. Což znamená, že si uděláme krumpáč a půjdeme se takhle zakopat sem, aby jsme získali kámen, jo. Tak. OK. Stone Age, super. Zde bych chtěl jako nějaký meč, takže ty natěžíme plno kamene. Jsem to sešel někde jako umřít zombíka. To je fizzy, tam je fizzy prostě. Tak uděláme si rychle nějaký nástroje teda. A vydáme se za fizzy. Dáme se ještě crafting a budeme se za ním podívat. Tyjo, co tady dělá ten fizzy, tyjo, takhle. Co to jako dělá? What the fuck? Je, pustíme fizzy ho, tyjo. Okay. No já ještě tady slyším asi trošku víc, ty jo. Co to tam je dole? Co to je? Ty co? Jdeme to fyzou se jako zabít. Pojď fyzi ke mně. Udělal jsem obrovskou chybu? O můj bože. To je za tajemný music disk. Fizzy style, děsivý klauni. OK, a já se chci podívat teda jako sem, jsem teda tady. Si tady vezmu, ale nějaké to uhlí a uděláme si torčky. Tak jo, okay, co to je za pělou vodu? To je co to je za kámen? Já to ani nemůžu jako vytěžit, mi tak jako přijde. Ne, už to těžím. Takhle jsme získali fyzio spawn egg. My jsme se udělat i vlastního fyzio, tak to počká, tak to půjdeme nahoru, ty jo. Asi bych šel zkoušet už ty fyzi drinky, protože jsem na ně velmi jako zvědavý, jak to nám jako dají, ty jo. Takže asi tím prvním, což je fyzi drink malina. Tak jo, vypijeme to a dostali jsme night vision a jump boost na jednu minutu, ty jo. Wow, ale to je nějaký malý na to, že to je kámo malina, jako čekal jsem jako víc. No pak tam máme kolu, tyjo. Tyjo, kola by mohla být taková, že v tom jako takovýho hodně jako cukru, takže bychom možná mohli být jako naspeedovaný. Takže teda zkusíme se toho napít. A my jsme dostali poison, ale za to jsme rychlí. Okay, já si tady na to umřem, počkat, ne. My na to umřeme a ty poště jsou na minutu taky. A my máme haste nějaký. Tak půjdeme dolů se kopat, jestli nám to nějak pomůže. Tyjo, asi těžíme možná jako rychle teda, ale to teda jako nevím. Je to jako divný, tyjo. Já jsem nikdy nechtěl být tak moc naspeedovaný. Ne, zase ten fizi, zase to čau, tf. No, který fizi to dělá, sakra? Umřete, sakra. Tady to je nějaká armáda fyzio, sakra, tyjo. Ale já chci zkusit teď Dark Galaxy Fizzy Drink, takže ho zkusíme. Ne, my jsme dostali blindness, ne, my jsme dostali darkness, slowness, blindness a weakness a všechno na dvojce, sakra, já se skoro nevidím, oh můj bože, tyjo. Ne, a což je fyziho, sakra, takhle pryč, já se jich nezbavím. Okej, okay, a už nám to končí, už zase vidíme, oh můj bože, jo, konečně zase jako vidíme, a tak to třeba zkusit, my si drink Ultra Boris. OK, my jsme to se strašně dobrý efekty. O můj bože, my ho teď dáváme na hit. Udělal jsem obrovskou chybu. Co to je? Tady to je prokletý sakra, tady to je prokletý mod, kde jsou prostě fizzy drinky, o můj bože. No ale teď je čas zjistit, co se nachází na tom tajemným music disku. Můžeme to teda zjistit. OK, to je divný. OK, to je fakt jako divný.
Ne, ani náhodou. To už stačilo prostě, jako to jako ani náhodou už. Mám dost, jo, mám toho dost. No, lomeno game mode creative, TNT a front end steel a prostě jdeme odpálit, kde je nějaký fizi. Fizi, ukaž se, tady si. Nazdar, fizi. No ty to bude líbit. A neutíkej od toho. Aha, a máš to fizi. Doufám, že se vám tady ta ukázka fizz drinku v Minecraftu líbila. Na tady dáte like, odběr a zatím ahoj.